je správně I like reading nebo I like to read? Je správně I like swimming nebo I like to swim? Like to nebo like plus ing? Co je správně a pokud jedno nebo druhé, tak proč nebo jaký je mezi nimi rozdíl? To se dozvíte v dnešním podcastu, takže jdeme rovnou na to. Moje jméno je Eliška Nekolná, jsem lektorka angličtiny a pomáhám ostatním studentům dosáhnout jejich vysněné úrovně angličtiny tak, aby je to bavilo a aby to bylo efektivní. Zároveň jsem autorkou několika e-booků a jeden z nich, 5 tajemství efektivních studentů angličtiny, si můžeš stáhnout zdarma skrz odkaz, který jsem dala do popisku tohoto podcastu a videa. Tento kanál je tu pro tebe, aby ti pomohl posunout tvou angličtinu na next level, takže určitě klikni na tlačítko odběru, ať ti neuteče žádná další příležitost dozvědět se něco nového. A teď už se jdeme na to rovnou vrhnout, takže I like to read nebo I like reading. Ve skutečnosti obě varianty mohou být správné, ale ve spoustě případech je mezi nima, řekněme, drobný rozdíl ve významu. Například, pokud chci mluvit o svých koníčcích a ne o něčem, co skutečně ráda dělám ve svým volným čase a opravdu si tu aktivitu užívám jako takovou, tak je přirozenější používat ing koncovku, takže třeba I like reading, I like learning new languages, I like cooking, I like baking. Všechny tyhle ty aktivity já osobně dělám, protože mě obrovsky baví a dělají mi radost. Pokud bych ale chtěla mluvit o něčem jiným, co třeba dělám, protože vím, že bych to dělat měla a že z dlouhodobého hlediska jsou pro mě dobrý, ale vyloženě si to neužívám, hned dám příklady, abyste si to dokázali představit, tak už bych potom použila like plus infinitive. Například, já osobně se hrozně bojím zubařů, ale v uvozovkách ráda tam chodím jednou za půl roku, protože je to lepší, než tam nejít 5 let a potom si nechat v utrpení vyvrtat 10 zubů najednou. Takže I like to go to the dentist twice a year. Říkám, neužívám si to, proto neříkám I like going to the dentist, protože já nemám ráda tu aktivitu, ale I like to go to the dentist because it's good for me and I want to have healthy and nice looking teeth. Ráda chci nebo chci mít hezky vypadající zuby, zdraví zuby a proto tam ráda chodím 2x do roka. Nebo například, já jsem řekla, že I like reading, ale kdybyste třeba byli člověk, který úplně to nemusí, ale rád čte například seberozvojovou literaturu, protože mu záleží na tom, aby byl lepším člověkem, aby se, řekněme, stával lepší v osobním rozvoji, tak ten by třeba mohl říct I like to read, because I like to learn new information, protože se rád jako dozvídá nový informace. Není to proto, že by to úplně miloval tu aktivitu, ale zkrátka je pro něj dobrý se to dozvědět. A nebo třeba I like to wash the dishes right after I finish my meal. Rád myju nádobí hned potom, co dojím, protože jinak to tam zaschne, ale že bych si úplně jako užívala mytí nádobí, to říct nemůžu. I když někteří lidi, kteří vyloženě u toho třeba relaxují, poslouchají hudbu a baví je to, tak ty by klidně mohli říct I like washing the dishes. To je, doufám, dostatečně vysvětlující, takže doufám, že jste to z toho pochopili. Zkuste si sami teď vymyslet příklad něčeho, co skutečně rádi děláte jako a užíváte si tu aktivitu jako takovou a něco, co děláte jenom proto, že je to prostě pro vás dobrý, ale vyloženě byste neřekli, že to je váš koníček. No a rozdíl mezi infinitivem a ing je konec konců, nebo řekněme slovesní vazby, je jedna další velká kapitola angličtiny, která se často probírá a je důležitý se naučit používat, protože se to vyskytuje naprosto všude. Takže pokud vás to bude zajímat, tak mi určitě dejte vědět a já pro vás připravím podcast přímo na toto téma.
A pokud chcete vytěžit z tohoto podcastu / videa maximum a naučit se anglicky efektivně jako samouk, tak vám doporučuji zapojit se do mého projektu Výuka AI Online na Patreonu. Jako můj patron totiž získáte přístup k písemným poznámkám a především k testu a zpětné vazbě, abyste se to naučili používat i v praxi. Patreon vám ale nepomůže jenom v tomto. Je to komplexní program, který vás na denní bázi vede k pokroku ve všech aspektech jazyka, tedy i v mluvení, psaní, čtení, poslechu, slovní zásoby i gramatice. Ukázku zdarma a více informací k programu najdete v popisku videa a nebo tohoto podcastu. A pokud vám pomohlo, tak budu obrovsky vděčná, když mu dáte like nebo ho ohodnotíte 5 hvězdičkami. A určitě mi napište, jestli tato problematika pro vás byla nová, a nebo jestli už jste to znali a pouze jste si to zopakovali. Takže pokud se mnou chcete takto vzdělávat dál, tak mi určitě dejte odběr a ať vám neuteče žádné další video / podcast. Já se na vás budu těšit zase příště.